Začneme novou věznicí a doufejme, že teda tahle věznice teď vyjde. Nějaký nácvik jsme měli a teď si dáme ostrý pokus s tím vytvořit fajn věznici. Budu používat i ty přednastavené, nebudu všechno tvořit podle sebe, budu používat i ty přednastavené místnosti a podobně. Tím si to jakoby lehce ulehčím, ale uvidíme. Začíná teda s hodně penězma. Ale i tak by to mohlo být v klidu. Jdeme na to. Máme velkou mapu a podobně, takže začneme. Rychle postavíme základní stavby. Vazba. Jo, tak já nemůžu postavit tam ty objekty zrovna, takže ty si postavíme sami. To bude budova tady. Chodník necháme a dáme aspoň 10 na 10. Dáme o jednu. Jo, pardon, protože já to musím rozšířit. Ono by to jinak bylo celkem na hovno. Tak, a ještě dáme semhle 10 na 10, jedno od toho. To budou ty základní budovy. Nevím, proč tady to bere 11 na jednou. Jo, ono to, no jasně. Ale mělo by to vycházet. Zároveň rovnou na začátek koupíme dělníky. Aby jsme vybudovali první věci. A jdeme budovat recepce. A začneme to vězení budovat až zatím, jakoby. Takže tady bude recepce, tady bude příjem. Semhle přicházejí, tudy ma procházejí dál. Další, kam budou mířit jejich cesty, je společná cela. Společný cely budeme mít 4. A to tak, aby vycházeli velikostně vedle sebe, to znamená 1, 2, 3 a 4. To jsou společné cely na začátek. Zatím už se ale budou nacházet normální základní cely. V tuhle chvíli to je 12 cel, co mám jakoby předpostavených. Celé to schovám do jedné velké budovy, která začíná... Je tady? Ne, jsem moc vys... Oh!
Všechno bude v jedné velké budově. Nechám postavit prvně ty budovičky, pak to uzavřu. Kromě toho samozřejmě potřebuju kuchyni s jídelnou. Kuchyně. Bude dvojitá. Jedna kuchyně zde bude pro vězně, co už jsou v celách vzadu. A jedna kuchyně bude pro vězně, co jsou zaprvé v těle těch celách vepředu. Zároveň teda. Z kuchyně to povede k jídelně. Kde jedna jídelná bude pro tyhle ty vězně, co jsou zde vzadu. A jedna kuchyně bude pro tyhle ty, co případně nebudou ještě umístěný. Zároveň tady vepředu budou kancly. Stejně budou umístěny i na druhé straně. Tak. Jsou základní budovy. Nějaký ty kanceláře, kuchyně. Zde za kuchyně má, budou místnosti pro zaměstnance. Zároveň za kuchyně má, bychom dali sprchy. Ne, ty budou z druhé strany cel. Ty budou z druhé strany cel. Budou za kancelářema. A zároveň tam bude společenská místnost. Společenská místnost. Teď doděláme ještě základní cely, které teda budou ještě dál takhle. Tady budou ještě dvě. Další budou trošku vylepšený cely. Ne, vylepšený cely budou v dalším bloku. Tady on dodělám blok čistě pro ty základní cely.
Ty budou končit tady. Jo, tady nemám vchody. Tady je příjem, kanceláře, jídelna, potom ty zaměstnanecké místnosti, takže já bych mohl. Společenskou místnost, tohle taky máme. Tady by byla cesta. Která by vedla okolo jídelny a začínal by v těchto místech druhý blok. A druhý blok by začínal s vylepšenýma celama. Ne, hele. Tady bychom měli blok samotek. Vyšlo, tady on z 20 by byl blok samotek. Tady by byl blok těch luxusnějších cel vedle samotek. A zároveň tím docílím toho, že tady mi vznikne prostor, který obklíčím jakoby vazbou. Tady budu mít venkovní prostor.
Graveyard Mage Maze. A dáme normálně ten. Dalo by to takhle, aby tam mohla přebejít zeď. Ne, co jsem to vymazal? Kuchyň. A teoreticky to celý. Ale jde to, jde to. Nějakým stylem. To celý bychom hodili do jedné obrovské budovy. Doufám, že to půjde takhle do té budovy jakoby zakompenzovat. Nepůjde. Neblbý, že já to budu mít jako jednotlivý budovy teď. Tak jedině dát okolo betonovou obvodovou zeď. Ne, betonovou zeď. Vytvořit takhle betonovou zeď okolo celého vězení. Sice to není jednolitá budova. No, šlo by to. Co už máme postavený teda? Zatím nic moc. Najmu ty různý lidi, co potřebuju. V tuhle chvíli teda šéfa ostrahy. Denní rozpočet překračuju. Ale tak zrychlíme čas. Necháme čas běžet rychle teď chvíli. Sice asi třetí pokus v tom stavění, ale už to začíná být konečně trošku lepší. No, zanedlouho nám dorazí první vězni. No a jinak závodit, co bude dneska. Další závod ligy Fočilov. Formula Checklík. A taky na YouTube jsou další videa, které teďka budou denodenně vycházet. Je to poměrně z těch streamů prostřihaný, ale budou tam každý den v nějaký snesitelnější době. Třeba když vemu, že teďka jedu už 2 a 3/4 hodiny, tak prostě ne každý vydrží koukat na to video takhle dlouho. I tenhle ten aktuální pokus o postavení nějakého zajímavého vězení bude k dispozici. Teď musíme počkat, až se to dostaví a hlavně teda je tam těch budov hrozně moc, ale začíná to být dobrý, že bych mohl uvěznit každýho, koho mi převezou. Na to, že mi prvně převezou jenom 8 vězňů, tak já tam ty vole minimálně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 18, 20, 4, no, asi 30, koukám, přes 30 míst mám teďka pro vězně, takže. A máme i nějaký samotky, pokud bude někdo dělat zle.
No a jak postavíme budovy, přibereme další lidičky. A je to samohned označený jako ty budovy, co to má být? Nebo to jsou místnosti, které já musím postupně udělat jako označit jako kancelář. Tenhle prosím, jo, to není dodělaný ještě, aha, to chce něco, co už je. Ono není v tuhle chvíli ještě nic dodělaného. Tak necháme se překvapit. Tady on ta budova má být sklad každopádně. To má být skladiště. Ne! Prý kancelář. Skladiště máme hotový. Tak, postupně se dodělávají další místnosti. Panáčci nám běhají. Takže uvidíme, co všechno zvládneme vyrobit. Skladiště už funguje. Tam už dávají první věci. No, my bychom zatím si mohli... Celkem zaměstnanců 19 dělníků. Vězení, vězni, žádný. Příjem, ty vole. Nic moc, spíš platíme. Práce. Jsou granty, že musíme dostat, jasně, chápu. No postupně se mi teď budou dopostavovat ty budovy, my musíme teď hold vydržet. Ale kde já si přečtu ten, přečti si dopis od ředitele. Jo, dobrý den. Blahopřeji ti k dokončení základní výuky, nyní si plně kvalifikovaným stavitelem věznice, již co neviděl, budeš moci od základu navrhovat, budovat a provozovat vlastní věznice. Ovšem, než se do toho pustíš, rád bych se s tebou podělil o několik důležitých něčeho. Rád asi. Každá věznice potřebuje svého správce, právě on by měl být tím prvním, koho zaměstnáš. Postav mu pěknou kancelář, on ti na oplátku v systému správa věznice zpřístupní celou řadu dalších možností. Jednotlivé cely jsou drahé, především na začátku, kdy máš k dispozici jen omezené množství prostředků, my jsme měli teda trošku víc. Nejprve tady vybuduj pouze jednu velkou společnou celu, v níž může být mnoho vězňů najednou. Kuchyň a jídelnu uvěd do provozu ještě dřív, než ti dorazí první vězni, a nezapomeň najmout několik kuchařů, nic vězně nerozčílí víc než prázdný žaludek. Výzva věznice je drahá záležitost, musí se tedy naučit efektivně využívat nabídky různých grantů a smluv, které ti mohou zajistit výrazné finanční dotace, tyto granty najdeš na obrazovce hlášení. To je zhruba vše, přeji hodně štěstí, výkonný ředitel Prison Architect Corp. Díky řediteli. Takže přečtený dopis máme, dá se to někde jakože... Tak. Příjem vězňů. Minimální ostra 2. To je až potom, až přijdou vězni. Ty budovy se zatím vypadá, že stavějí, protože furt tam mají některé ty drobnosti. Takže uvidíme za chvíli. Dřevěná podla, tohle. Odebírají se nám prašule. No a já budu muset za chvíli vymyslet. Opět zdroj energie. Takže budeme muset roztáhnout energii všude. Zatím zajímavá věznice.
Takže já naplánuju zatím asi i první tu. První rozvodovou síť. Zejména po té trafostanici, která by mohla jít odsaď. Okolo ní, ale to ještě nemůžu, to bude až pak, tak. No a musím to vymyslet chytřejc, takže uděláme víc trafostanic. Tuhle trafu teďka rozhodíme ještě a vylepšíme. A na druhé straně postavíme další trafo. Takže to půjde na další část věznice. No. Ale tady máme jednu kancelář, jo, a ono to je hned jako kancel. Dobrý. Takže ono se to hned dá do toho, co potřebuje. Jídelná. No až budeme mít tohle, tak budu moct zatím propustit možná nějaký dělníky, protože tím pádem budeme mít skoro všechno. Alespoň pro začátek. Necháme jich jenom pár. Můžu k té rozvodně naházet už další tej. Jsme měli všechno. No a teď se nám to postupně staví, takže ještě chvíli vydržíme. A je to fajn, jak se to dostavuje postupně. Tak najímáme to správce, hlavního vedoucího těch. Odemknou se nám další věci. To bude. Zatím je to furt malý vězení. Okolo vězení už bude plot.
že zatím to jde velice dobře. Máme už dvůr postavený, jídelnu. Co nám to uložilo? Jo, a na to já jsem tam neměl dávat to prodloužení toho dne, protože to jde fakt dlouho ten den. No ale nám se tvoří krásně už základ věznice. Tak máme taky tu příjmovou místnost. Další kanclu. Cinká to velice pěkně. Ale jo, budu to mít zajištěný postupně všechno. Věznice bude postavený ten, takže já tam musím dát někam bránu. Tam velký vězenský dveře. Začínají být nějaký celičky postavený. Ale začnou být další věci dostavený. Chvilku to trvalo, ale budeme to mít hotový.
No. Další věc je dostavený. Takže tady máme takový ten klasický dvůr. Maká se tu, no příjezdu maká. No a tady už máme první kancli. A dá to tam, kam jenom může. Všude mezi to cestu. O, ono by mi to vzalo i ten dvůr. Tak to dáme jenom odsáď. A tamhle tu cestu udělám sám. Celý už jsou taky hotový, už v tuhle chvíli pro 19 vězňů. Jo, ta cesta bude OK. No, už to začne vypadat jako pořádný vězení. Za chvíli nám převezou vězně, zatímco nám furt stoupají místa pro vězně. Už společenská, nebo společná cela je postavená. Takže za chvíli začneme roztahovat kabely, aby jsme pomalu mohli začít dělat. Ale máme to teda po těch půlkách, to znamená, že odsaď bude kabel přes tyhle ty celý. Někam sem. Uvidíme, co všechno to osvítí.
Každopádně tak či onak si myslím, že... No, uvidíme, kam až to došáhne. A uděláme tady jednu testovací, kam až tahle došáhne, když bude tady. Tak. To je rozhodná elektriky pro pravou část. Pro levou by byla potom jinde. Z toho druhýho. Teď je otázka, jak se to bude rozvádět. Jak to bude vypadat. Zatímco cesty tady začínají být hotový trochu. Fajné. A ono se to postupně dodělá, prostě chvilku to zabere teď. No, možná zaplať pánbůh, že ten čas mám, protože ten projekt, co jsem hned vybudoval ze začátku, tak chvíli zabere. Nám už se blíží noc. Hlavní je, že pak můžu využít všechny ty další prostory, co tam mám pro nějaký další ty budovy. Ono ještě pro to rychlostavění tam toho bude dost. Ošetřovna, obchod. Hospodářskou místnost taky ještě nemám. Místnost pro zaměstnance jsem dělal, ty jsou tady, to je v pohodě. Zbrojnice. Ani nevím, jestli jsem dělal návštěvy. Návštěvy jsem asi ještě nedělal. To je jedna z dalších, co teda můžu pak rovnou někam namontovat. A dal bych to nejlíp tudy, aby to bylo blízko. Aby se šlo furt spíš přes ty kancelářské prostory. Může to být klidně takhle navázaný na sprchy. Tam se to aspoň uzavře, ta cesta. To vyšlo. No, máme další dodělaný. Kuchyně první dodělaná. Takže příjem už nám i svítí. Tady mám taky ubikace. Cesty se taky vytvářejí čím dál víc. Jo, zatím to vypadá dobře. Dodělám základ, najmu další lidi a v tu chvíli jsme v klidu. Ty celé už skoro jsou. Druhá kuchyně taky. A ono to půjde, počkej. Tady okolo toho už máme cestu taky udělanou. Vypadá dobře. No, takže to jsou ty návštěvy.
jsou tady ještě nějaké věci, takže to bychom pak dodělali. Ale zatím to vypadá skvěle. Skvěle. Tak vydržte, tam dej teďka ještě dveře, ono to teď už vzalo asi blbě a pak bychom když tak vymazali tu zeď i ty dveře. Proto to nebere. A už to začíná vypadat dobře, protože tady už nám to svítí, tady to nesvítí jenom, nebo tady bliká jenom ta voda. To bude fajn. Tak, tady je ten rozvod udělaný a nic moc extra to není. Takže dodělá se rozvod tady. Rozvod prodlouží. Pak bych to viděl na rozvod tady. A na konci taky. Tím by mohly být rozvody pro tuhle část hotový. A tady by to znamenalo, že musím dělat rozvod takhle. To nedokážu nějak představit, takže radši to beru ve větším. Navíc tady jsou trošku těžší rozvody, protože tu jsou spotřebiče. Rozvody jakoby máme zhruba udělaný, takže uvidíme teď, jak to dopadne. No a zatím jsem spokojený, protože teoreticky naše věznice dokáže pobrat 33. No, vězňů v tuhle chvíli. Navíc je skoro všechno už dostavený, takže jako to je další parádní věc. Zem už je taky položená skoro všude. To je další parádní věc, jako jo. Už pomalu stačí, aby přivezli jenom vězně. No a taky mi už dobrých 250 tisíc to vězení stálo. Tak uvidíme. Zda je tak bezpečný, jak si myslím. Autoukládání. A my za malou chvíli budeme moct teda najmout nový lidi.
to máme teďka jenom stejně základy a pak budu ještě douzavírat z dma různý ty prostory, aby nemohli jakoby nikudy uniknout. No, už jsme na počtu 39 vězňů, který můžeme držet v našem vězení, což je nádhera. To je super. Dostáváme se k půlnoci. Najmeme nové lidi. A bude. Za 9,5 hodiny převezou první vězně do našeho vězení. Doufám, že do té doby budu mít všechno tak nějak ready. Už se nám i rozsvícejí postupně celý. No jo, už to začíná krásně svítit. Takže já postupně zároveň u každý z těch energetických těch. Jo, jede to na dva ty. V podstatě. Někde vypadá, že jsou ještě problémy, někde to budeme muset rozšířit. Většina rozvodů už je hotová. Například tady, ale například tady udělat takový křížek celkově. Klidně až sem. Tady to propojit takhle. Bych měl rozsvítit tamhle ty, tady to prostorit až nahoru. Tak. Tady když udělám kříž, tak bych to taky mohl rozsvítit. A tady bychom to mohli napájet ještě sem a zároveň. A to by mohlo díky tomu teda vzít všechno. A my postavíme okolo každý ještě teda vodňů. Aby jsme následně mohli rozvést taky vodu. Každopádně skoro všude už se svítí. Takže v pohodě. Takže tamhle v těch nemám světlo. A každý samotce chce i světlo, budeme na ně hodný.
nám taky chybí světlo. Tady jsou. Někde ty světla chybějí. Tyhle celé neměly vůbec světlo. Teď už mají. Samý tady, dobrý. Teď už by to mělo mít všechno nějaký to světílko. A mělo by teda v tuhle chvíli jít o to, protože máme i všechno postavený, dohromady můžeme 54 vězňů. Tak teď by to chtělo, to hlavní, a to je rozvod vody. Rozvod vody vezmeme za prvý, drátem spojíme. Takhle. A jdeme na rozvod vody. Širokým potrubím doženeme vodu sem. Stop. Sem a tady už ji stáhneme úzkým potrubím, aby to navázalo. A se to tam dorozjede. Dál teda rozjedeme širokým potrubím. Vodu tudy má. Kdybych to viděl tak, že se udělá tak nějaký takovýhle systém. Měla být voda napojená do všeho. Tady voda je. Elektrika taky. A tak. A protože tady je toho míň, tak tady by se napojilo. Takhle. A teď. Širokým potrubím bez vody. Tudy má. Tady by šla takhle trubka a takhle trubka. Teoreticky všude pokryj všechno vodou.
tady na většině míst už voda je. Vypadá, že i vodu máme zvládlou. A máme po půlnoci, měli bychom moc najmout pracovníky. To znamená, že bych měl být schopnou najmout. A především teda. Šéfa ostrahy. Ne, ještě furt překračuju denní rozpočet. Co jsem udělal? To jsem removnul ten rozpočet, ne. Tak kde můžu jakoby? Když jednou propustím, můžu někoho najmout. Ne. Tak šup. Vše jde, ne. My máme vlastně všechno, dá se říct, hotový. Ještě ne. Rozvody mi nefungujou. No, rozvody mi nefungujou tady. By měl být funkční veškerý rozvody. Až to dodělají. A my bychom měli mít hotovo taky. No, a je to. Klapci to dodělají, my budeme mít všechno připravený, no a já potřebuji jenom ty zaměstnance, nějaký teda jako strážný a podobně, aby jsme mohli začít fungovat jako vězení. Už mi mají za 4,5 hodiny přivést první vězně. No, voda je všude. Ale elektrika zase není.
Patrika. A nějaký problém. A tak takhle snad už v klidu. To je poslední, co by mělo, a už by mi tam nemělo nic problikávat. Vše by mělo být připraveno na to přejmout vězně. Teda až na to, že nemám žádný zaměstnance. Potřeboval bych toho správce už. Dělníci naběhli. To bude rychlý. Jo, už se tam svítí. Ještě jedna. Dobrý, svítíme. Vše mají dělníci zařízeno. V tuto chvíli mi jsou dělníci téměř k ničemu. Minimálně v takovém množství, takže... A kde mám ty zaměstnance? Tady. Úplně 5 dělníků, teď už toho nebude tolik. Ten základ máme hotový. Teď už to bude jen a jen snažší. Dobrý, tohle to začalo taky fungovat. Tady tak nějak všechno je. Odpočinková místnost, no a já začnu teďka jenom dodělávat takový ty drobnosti, které povedou tady odsaď. To znamená, tady odsaď nechce, aby šli dál, tady nechce, aby šli dál, tady nechce, aby šli dál. Tady nejdou dál. Tady nejdou dál. Tady nejdou dál. Tady nejdou dál. Tady taky ne, protože na dvůr je vyvede jiná cesta. Semka. Tady nejdou dál, ale zároveň nejdou dál tady. Tady taky neprojdou dál a zároveň neprojdou dál tady. Zároveň neprojdou nikam dál tady. Tady projdou, ale tady neprojdou a neprojdou. Tady tyhle ty zadní cesty mají zaměstnanci. Tady odsaď povede ta cesta, co je dovede na dvůr. A ta končí tady. Jsou vlastně zaměstnanecký jakoby části, všechno ty budou oddělený přímo od vězňů, vězenský části, kuchyně, cely. A protože kuchyně a cely jsou nastavený takhle, tak dáme ještě dveře různě. A teď vězenský velký dveře,
oni frajeři tady přijdou, projdou tudyma. K prvním celám se jde teda tudy. A tady se jde k jídelně. To je cesta pro ty, co ještě nejsou ubytovaný. Jo, k jídelně. To končí tady. A následně jsou ubytovaný. Společný celé nikam k tomu nejdou, takže tady je to taky uzavřený. A zároveň na dvůr jsou, je to uzavřený dveřma, protože je pouštějí. Tady odsud jsou společný celé, tady je vypustěj. Jdou okolo samotek. Tady musím udělat jináč, tadyhle tu zeď demolovat. Protože tam musí být pak průchod. Tadyhle se jakoby ten dvůr ale taky vidět nebude. Tady okolo bude vlastně cesta jakoby k té další části cel. Tak. Dá se to měnit, viď? Dobře. Dřevěná podlaha, ta bude u těch jakoby luxusnějších cel. Jo, to nejde, protože to je cesta. Takže. Nic, dáme kamennou podlahu. To bude u těch luxusnějších cel. U základních cel. A přijímáme vězně. Že nemám furt ty udělaný. Příjem prvních vězňů. Tak to chce nějaký zaměstnance, ale už. Můžu teda nějakého toho strážného.
ale vydržet. Šéfa ochranky. Jo, ono to chce dva strážní. A kuchaře, jo, to jsem zapomněl málem. Proč nemůžu? Jo, ono to není teď vidět, jo. Ono to už skočilo do toho, kdy to... Asi jakoby není vidět, když nemám ten kamerový systém. Dobře, tak dva kuchaře. Dva kuchaři. A teď. Jedno správce. Jednou šéfa ochranky. Jednoho účetního. Jednoho právníka. Tak, kuchyni máme hotovou. Nocvory dávají, co potřebujou, to je všechno v pohodě. Vězni jsou přemístěvaní pomalu. Já bych mohl tuhle chvíli stavět další věci, jasně. Na samotku. Měl u sebe věci, takže na samotku rovnou. Žádný chlast sem tahat nebude. Druhý kuchař už je taky na věc. Jak to pochopili, ty vole, že každý má svůj. Super. Měl si u sebe taky nějaký, takže taky samotka na 6 hodin rovnou. Postupně dostávají uniformu, chápu, tyhle ty začínají vařit.
Tady se dodělává, vole. Samotka, vazba, kancelář máme, ale kancelář bych potřeboval ještě další. Domů máme kuchyni, máme ošetřovna. Takže ošetřovnu bychom dali. Semhle. A do ošetřovny by byl vstup od cel. To bude ošetřovna. To je ošetřovna. Co můžu dál postavit? Obchod nemůžu, sprchy máme. Místnost pro zaměstnance máme, dílnu nemůžu, učebnu. Společenskou místnost mám. Hospodářská místnost. A to je to, co mám jakoby tady postavený teoreticky, tak akorát trošku jinak chápu, tak to nic, to už máme, armoury. To by se hodila někde v blízkosti vstupu. A nebo poté jí dá to nějak rozumně. No nejlíp by to bylo úplně někde u vstupu, že jo. Takže my bychom to mohli dát semka, aby to bylo blízko. Aha. Co je infi? Co to tam je? To vypadá zase nějaký. Jo, tady je ošetřovna, chápu. Akorát já to nebudu mít nějak, tak by to bylo s dírou v plotě. Takhle. Z ošetřovny na přímo jako, asi tom by měl být pacienti, si myslím. Návštěvy už taky máme. Takže jediný, co já bych teď potřeboval jako udělat. Se zbláznili dělníci. Jediný, co já bych teď nejvíc potřeboval udělat, je místnost. Hodně navazující na tuhle. Uděláme ji ale fakt trošku větší, protože to bude trošku místnost, která bude vyžadovat hodně věcí. Jo, jo, za chvíli závod. Musíme to zrychlit. Dělníci pokračují ve stavbě tady. To začalo fungovat, že i pouštějí sami. Je tam jeden ten polda jako správce. Takže já tady dám ještě další strážný. A dáme taky ozbrojený strážný. Jo, již ne, to maximum zatím nemůžu. Pro doktory zatím nemáme prostor. Můžeme sem rovnou dát nějakýho doktora. Dáme sem i psovoda. Předák. Ten chce kanclu a psycholog bude chtít taky kanclu. Jasně.
kurva kancel nějakej. Tak oba dva dostanete taky kancel jakoby zvenku. Dva kancle vedle sebe. Můžu už tady vlastně všechno jakoby, dílnu, kuchyni, ošetřovný obchod, dílnu. Pošta. Hubna, mohla by se jim udělat. A tady jsou pračky, jo, nějaký, jo, jako. Kdyby se jim mohli udělat tady zatím. Dílna, nevím, jako dílny. A obchod, vole, jako co? Vůbec. No a až budu mít postavenou tuhletu velkou místnost, která bude mít tady dveře. Tam rozmístím to nejdůležitější. No a budu mít skoro všechno. Nebo od všeho aspoň něco. Tady totiž bude místnost, která bude zabezpečení. A tam bude především spousta objektů, které budou bezpečnostními monitory. Já to můžu až pak. Každopádně to začíná být fajné. Já potom budu moc dát bezpečnostní monitory. Moje ta věznice začíná být skvělá. Osm z 54 celkem vězňů, který můžou být v mý věznici. Jo, já můžu přímo rozměstňovat zaměstnance, jo. Stráž. Aha.
Tak jáho. Jo, takhle je předěluju. Jasně. Tedy strážní fakt budou chodit. Psovat taky. A ozbrojená stráž taky. Ale tu ještě nemám ozbrojenou stráž. Jo, tamhle mám tu místnost, kolik je? 35. Nic, tak pro teď to ukončíme, pokračovat budeme příště, postupně se nám dodělávají skvělý, a ještě jednou skvělý. A skvělý vězení. Tak jo, zatím se mějte krásně, a čau.